Užíváš si zmrzlinu, Gary? Ale ne. Krokomily jezdí po městě a všechny se snaží vylekat. Wow, super náklaďáku. Nafoukl si opravdu velkou bublinu. Dokážeš ji ještě zvětšit? Teda, to jsem se lekla. Super náklaďáku, je čas se přeměnit a dát Krokomilovi ochutnat jeho vlastní medicínu. Wow, dinosauří náklaďák ho určitě vystraší. Dávej pozor na tu kaluž bláta vedle, Jerry, ať se nezašpiníš. Tohle zní jako krokomil. Běž ho zkontrolovat, super náklaďáku. Je mi líto, Jerry. Ale kde pak se Kroky schovává? Támhle je super náklaďáků. Běž za ním. Super náklaďáku. Schovává se za budovou. Už číhá na někoho dalšího. Jednej rychle, super náklaďáku. Ještě rychleji. Je mi líto, Gary. Tohle patřilo Krokomilovi. Konečně si zjistil, jaké to je. Krokomile, myslím, že tě někdo napálil. Ten dinosaurus je ve skutečnosti super náklaďák. Koukej, super náklaďáku. Krokomil je na cestě. Už víš, že nejsi dinosaurus. Jdi po něm, super náklaďáku. Použij SN3000, super náklaďáku. Rychlost z toho super reaktoru ti pomůže zbavit se všeho slizu. Wow, ten sliz jde dolů rychle. Ještě poslední kousek. Jděte bokem, nebo budete taky od slizu. Ups, poslední kousek slizu schytal Voltrův obličej. Podívej, super náklaďáku. Krokomil na tebe pořád čeká. Ale ne, kliďte se všichni z cesty. Super náklaďák si pro vás jede. Nechali jste se všichni nachytat. Fíha. Krása. Vy jste ale šikulové. To je znamení. Někdo potřebuje super náklaďáka. Jedeme. Naše rakety testovaly nové trysky, když v tom Rocky zjistila, že má problém s motorem.
Super náklaďáku, musíš Rocky pomoct přistát. Malá Rocky se o ně moc bojí. Ahoj, malá Rocky. Nic se neboj, super náklaďák ti přijel na pomoc. Wow, buď opatrná. Super náklaďáku, musíš zasáhnout. Je úplně mimo kontrolu. Malá Rocky, ne. Dávej pozor, malá Rocky. To bylo těsně. Super náklaďáku, musíš použít SN 3000. Magnet. K čemu nám bude? No jasně, Rocky je přece z kovu. Jde ti to dobře, super náklaďáku. Ale ne, super náklaďáku, dávej pozor. Hoří, musíš něco udělat. Super, hasičský náklaďák. No jasně. Do toho, super náklaďáku. Dobrá práce, super náklaďáku. Ale co Rocky? Funguje to. Zastavili jsme motor. Všichni jsou v bezpečí, malá Rocky. Díky moc, super náklaďáku. Motor je v pořádku. Pojďme ho vyzkoušet. Mám radost. Šlape úplně hladce. Dobrá práce. A na viděnou zase příště. Dnes je další krásný den. Perfektní pro práci na poli, že, babeto? Ale ne. Tahle prázdná lahev funguje jako lupa. Může způsobit požár. Karle, na farmě bude brzy hořet. Musíš tam rychle vyrazit. Ale ne. Oheň se šíří. Super náklaďáku, co se proměníš? Něco, co dokáže uhasit oheň. Jasně. Aha. Oh. Už jsi v bezpečí, babeto. Můžeš odjet pryč. Ale ne, super náklaďáku, došla ti voda. Podívej, super náklaďáku, tady ji můžeš dočerpat. Co se děje, babeto? Nemůžeš najít Bena? Kde pak je? Támhle.
Tamhle je. Spí a vůbec neví, že okolo hoří. Super náklaďáku. Ben je někde uvnitř bludiště, ale nevíme kde. Musíme ho rychle najít. Jasně. Je nejvyšší čas na SN 3000. Do toho super náklaďáku. Tady, přímo za rohem. Plameny jsou všude okolo a on pořád ještě spí. Bene, probuď se. Vždyť hoří. Musíme odsud. A to rychle. To mohla být tragédie. Díky moc super náklaďáku. Ještě, že si nás zachránil. Jen se na to podívej. Pomerančový džus. Díky moc super náklaďáku. Jsi náš největší hrdina. Autíčka, potřebuji tvoji pomoc se sánkami. Budeš se muset přeměnit super náklaďáku. Tohle jsou ty největší sáňky, které jste viděli. Dokážete sáňky řídit? Nemáme čas. Použij SN 3000. A to rychle. Pěkný zásah, super náklaďáku. Díky, super náklaďáku, že jsi zachránil autíčka.
Mějte se. Wow, ty máš teda naspěch, Karle. Že máš zpoždění s dodávkou sladkostí na festival třešňových květů. Wow, to byl manévr. Máme pohotovost. Raději vyraž, Karle. Uvidíme se brzy, Carrie. Vypadá to, že festival je v plném proudu. Ale sluníčko hřeje tak silně, že zapálilo rozhlednu. Musíme uhasit oheň. A to rychle. Jejda, buď opatrná, Edno. Super nákladák je tu. Aha. Super nákladáku, použij hadici. Wow, spolupráce se vyplácí. Oheň už je skoro uhašený. Ale ne, blíží se ke stromu. Dobrý nápad. Rozdělte se. Funguje to. Krásná práce. Paráda. A máme po požáru. Zvládl si to, super nákladáku. Co pak to bylo? Ale ne, rychle, super nákladáku. Musíme pomoct Edně. Proměníme SN 3000. To je dobrý nápad. Použij svůj hák, super nákladáku. Jsi v pořádku, Edno. Perfektní. Díky bohu. Podívej, Karle. Carrie přivezla sladkosti, které si nechala v restauraci. Díky, Carrie. A děkujeme i tobě, Karle, za záchranu celého festivalu. Užijte si to. A na viděnou zase příště. Moc hezké přistání, Karle.
Raději teď ale jeď domů a podívej se, co se tam děje. Gary zrovna doručoval dřevo na stavbu observatoře. A vypadá to, že celý náklad vysypal. Asi neměl unavený řídit. Auta teď nemohou přejet přes cestu. Vymyslíš něco, Karle? Myslíš, že s tím dřevem dokážeš pohnout? Asi se zasekli. A jo, že se přilepili lepidlem. Napadá tě něco, super náklaďáku? Bude to chtít proměnu? Super nápad. Buldozer. Teď s tím určitě dokážeš hnout. Pěkně. Haha, super náklaďáku. Musíš je znovu naložit Garymu. Cože, Marley? Máš nápad? Marley, ty se neumíš nepředvádět, viď? Jasně. Raději to dřevo odvezeme do parku. Gary, jsi v pohodě? Ale ne. Z Garyho nákladního prostoru se zase vysypalo dřevo. Autíčka, jste v pořádku? Nebojte se, autíčka. Super náklaďák vás dostane ven. Super náklaďák použije telekinetický paprsek. Není zač, autíčka. Počkat, nechcete se podívat na observatoř, kterou má Ben postavit? Teda. Haha, no jasně, to je celý Marley. No ne, dneska je filmový den. Karle, tobě se podařilo sehnat ten super film o bláznivých kokosech. Někdo
Někdo potřebuje pomoc. Rychle, Karle. Máme na pláži potíže s kokosy. Z ničeho nic začaly padat ze stromu. A některé z nich trefily Cheda přímo do hlavy. Je tam teď uvězněný a nemůže z místa. Karle, musíš ho zachránit. Dávej pozor, super náklaďáku. Kokosy padají všude. Super náklaďáku, stůj. Pokud chceme Cheda zachránit, musíme se nějak vyhnout těm padajícím kokosům. Chceš se proměnit, abys dokončil záchrannou misi? Výborně. Jdeme na věc. Drapák. Wow. Tak tohle bude cool. Krása. Jde ti to, super náklaďáku. Pojďme ty kokosy setřást dolů. Super. Tenhle strom je bezpečný. A teď zachráníme Cheda. Ne, podívej nahoru na ten kokos. Každou chvíli spadne. Chede, musíš rychle pryč. Kamarádi, musíte pryč. A rychle. Super náklaďáku, tohle nestihneš. Musíš použít SN 3000. Doufám, že to zafunguje. Už se na nás valí. Jsi v pohodě, Chede? Díky za záchranu, super náklaďáku. Koukám, že jste přišli na způsob, jak si s kokosy hrát. Paráda. Díky, že jsi nám pomohl, super náklaďáku. A na viděnou zase příště. Oh. Karle. Super, automat je opravený. To je signál. Někdo potřebuje super náklaďáka. Honem. Karle, potřebujeme tvoji pomoc. Gary se snažil autíčka naučit, jak správně recyklovat. Ale autíčka celý kontejner rozsypala. Musíme mu pomoct.
Autíčka, co pak to děláte? Gary vás chtěl naučit něco důležitého. Měla jste dávat pozor. To je mnohem lepší. Teď musíme ten nepořádek nějak uklidit. Je čas na proměnu. Wow, je z tebe super popelářské auto. Paráda. A teď pojďme autíčka naučit, jak správně třídit odpad. Kovové plechovky patří do koše s kovem. Plasty patří do koše s plasty. Že byste se chtěla zapojit? OK, pojďme sbírat odpadky. Opatrně, autíčko. Tohle je přece plast a ne kov. Chápeš? Ale ne, autíčko se nám zbláznilo. Super náklaďáku, musíš ho zastavit. Tohle nebude fungovat, super náklaďáku. Musíš použít SN3000. Mám tě. Pojďme zkusit vyprázdnit tuhle popelnici. Myslím, že tam bude nějaký organický odpad. Je to jako horská dráha, viď? Banánové překvapení. Recyklování ukončeno. Dobrá práce, autíčka. Gary a super náklaďák jsou na vás moc hrdí.